přátelé, já vás zdravím z Globusu z Čakovic. A tohle z toho ani přesně teďkonc nevyslovím ten název toho jídla. Já se tam pak půjdu ještě jednou podívat na ten nápis. A tam to samozřejmě bude to v názvu, jo, takže vy to uvidíte hned, jak si najdete, že Švihlík udělal nový video, tak uvidíte i s tím názvem, jo, ale já to teďka neřeknu, protože na mě to je nezapamatovatelný, jo. Snažil jsem se to chvilku udržet v hlavě, cože jsem si to koupil, ale už si to úplně nepamatuju. Ale voní to jako, když jdete do indické kuchyně, někam do indické restaurace teda, a tak to úplně voní takovýma těma indickýma kořeníma, který taky nedokážu přesně popsat, co vždycky tam v tom jídlu je za koření, ale když řeknu indický, tak víte, že jo. Tak a teďka to jdu takhle ochutná. Hele, chutná to skvěle, ale je to vegetariánský jídlo, jo, to co vám zapomněl říct. Proto asi taky ta cena, že hodně se platí za maso, že jo, a tady jak není maso, tak to stojí 79 korun. A nandáváte si to sami, jo, tam jsou takový pultíky, nechodíte si proto na ten výdej, ale nandáváte si to sami v těch teplých pultech. A kolik si toho na ten talíř hodíte, tak si hodíte, jo. Já si myslím, že jsem si hodil docela dost, takže asi tak. Přátelé, chutná to opravdu dobře, já už se na to těším. Takže se s váma tímto loučím. Mějte se krásně. Čau.